Takže čus lidi, jsem já, Pelikrion, vítám vás u dalšího vlogu. Než začít ten vlog, tak chci poděkovat za podporu na tom dalším vlogu, co jste mi dali. Takže máme tady další vlog. Dneska co budeme dělat, nevím, budeme freestylovat. Ale než začít to veliko, včera jsem si koupil bubu čokoládu, což vidím úplně po první životě. Za prvý, ta fotka je úplně AI a myslím si, že si platíš tak maximálně za to balení. Ale já nevím, kolik to stálo, to je hodně, fakt hodně. No, takže jdeme ochutnat Labubu čokoládu. OK, takže Labubu čokoláda je fialová, tak jak vypadá. Fuj, to smrdí odporně. Jí se to vůbec, ty vago? Asi jo, jdem to ochutnat. Fuj. To je hnus. Kapíš, my buď máme na snídaní nebo na oběd. Mám mega hlad, takže jdeme na to. Takže hoši, teď máme plánu jít se najíst a potom tak ve 3 jdeme na Kladno. Jdeme se tam podívat. Sorry, já jsem řekl, že vám napíšu, když budu v Kladně, ale nenapíšu, protože tam budu s dědou a nechci, aby bylo tam nějak moc lidí. Asi no, nějak tak. Takže tak, jdeme na Kladno. Uvidíme, já jsem tam nikdy v životě nebyl, ale narodil jsem se tam, což je docela cool, že po 19 letech nebo 18 letech na Kladno, kde jsem se prostě narodil. Takže uvidíme, teď si jdeme najíst a to vám taky natočím. Začalo pršet. Poprvé zažívám déšť v Čechách. Jsme tady. Tady jsem poprvé, let's go. Takže my si jdeme najíst. Mám hlad jak pes, ale zase jídlo ukážu, jak ho jim, až v dalším videu. Ne, kdy já to vydám, ale ochutnám celý ten český jídlo, let's go. Dáváme si nějaký jídlo tady, vypadá to jako dá se, no, vypadá to nejlíp. Uvidím, no, ochutnám to bude v dalším videu, ale máme tady český jídlo, rajskou a jsem ready, těším se na to, mám hlad jak pes, takže jdeme to ochutnat. Takže vždycky to je ten nejhorší jídlo, co si na mém životě. Víte, ani se to nesjedlo. A to jsem člověk, co se žere všechno, bacha. Ale tohle, hruza, koukej, já jsem si kousnul půlku. Hruza, jako v tom druhém videu jsem řekl, že to je z 8 z 10, ale to jsem jenom tu půlku, jsem ochutnal tohle. Já mám vůbec nic společného do ráně, vole. Tohle, hruza. Tohle to bylo fajn. Já jsem si měl spíš udělat místo na tohle. Jsi se zapadl tím, jo? Stále to je ta hruza. Já to vidím, jak to vypadá. Nemá to nic společného s lazáněma. Kdyby si zavolal jsem Itala, aby si šel ochutnat lazáně, tak to je ostuda. To je ostuda. Já jsem úplně jak hater tady, ale je to strašné. Sorry, máta nějaká. Je to chutnalo. Jinak hoši, víš co je problém, u nás jsem vzal. Jak daleko? Hodně daleko. Hypoval to. Měli 15 zastávek. 15 zastávek. Aby se neurazil zase. Ale to blízko zase nádraží. No, takže já jsem taková chce. Tady se, protože teď si vůbec nic nesedl, ne? Jo, smažený sínek, kdyby si jedl s trouhanku, jenom ani ten si tam nebyl. Nechodil se jako, mě to nechutná. Takže tak. A tu jsem hypoval český, a vy víte, že já tyko celý den se jedl český, dá všechno nechutnalo, ale tohle... A jsme dojeli a teď jdeme na Kladno s autobusem. Takže tak. Natočím na to v autobusu. Příští zastávka k letišti. Takže hoši, jsem právě v městě, kde jsem se narodil. Jako já si tady třeba vůbec nepamatuju, ale prej jsem se tady narodil. Jsme v Kladně, takže... Takže se budeš jezdil s kočárem. Jo fakt. To je úplně crazy hoši, jo, tady poprvé chodím, prostě jsem se narodil. Co jsi říká? Jsem chodila opravdu skoro furt, když jsme šli tady do města po té pěší zóně, na krokety s tatarkou, takže já jdu po... You like the little balls? Ty balls, jako hranolky chceš? Takže já jdu po 20 letech si dát znovu. Já jsem taky. Já začnu do toho protože to není český jídlo, nemáme krokety. Já nevím, Jelkou, jestli to je český nebo... Ne, já jsem tady to jo, čavale mangas. Takže mám oběd. Takže lidi, dřív jsem tohleto jedla v takovém kelímku umělým, teď už to mají teda v papírovém papíru
A já jsem si vždycky dávala double tu tatarku, jo, protože já jí miluju tu tatarku. Ale jdeme na tu ochutnávku. Jaký to bude? Pane bože. Co chutná? Pane bože. Chutná ti to? No, musíme vrátit do mládí. Ukáž ti, jak chutná. Jo, vem. Můžeš dát do pusy. To znělo teple. No. To je prostě moje mládí tady to, no. Poměr. Můžeme nám. Co ty říkáš na ice cream? Jsem musel to pařit, aby jsem to dostal. Je to ne? Pařížský rád. Je to dobrý? No, vyfoťte tam něco jiného, editujte to a dejte tam něco jiného. No, zase si tady, jak to uvidíte asi v dalším videu. Jo. Takže tak, no, tam mě tak si fotí někdo. A musím říct, že Česko mi úplně chybě, fakt, že jo. Já tam můžu jenom přemýšlet jako zpátky do Anglie. Jo. Protože tam jako, ne, že to tam nebaví, ale jako, To je. dokola. Takže kámo, to mi chybě jídlo, to mi chybě prostě všechno. Jako Tak jdeme sem bydlet. Ne, to ne. To asi ne. Ale líbí se mi to strašně moc. Líbí se ti to Kladno? I Kladno se mi líbí. Fakt? To je třeba hezký, to se mi to líbí. Já nevím, každý město má svoje Kouzlo. kouzlo, ano. A hlavně je zabitý, jak tady jsou, v Praze jsou jiní lidi, tady jsou jiní lidi. Já jako vysvětlit prostě jakoby, v Praze ty vidíš jenom jako cizinci. Jako zase. Cizince, no. Fakt jenom, fakt opravdu jenom to, jako to je jedno, no. My jsme taky v Anglii víš cizinci. to, že se mi líbí, že tady mám právo jako, jak to mám říct? Říct, že jsi doma. Že jsem doma, chápeš? Anglii jsem vždycky jako, že jako cítím, že to je můj dom, ale není to můj dom, že ten vezme, protože jako, jak to mám říct? No doma Jsem si Čech, tady, no. chápeš, že jsem Angličan. Ale tady No Denis to říct nemůže. No ne, ale já jo. Počkej, šel bys si sem? Šel bys si sem? Ne. Čau. Šel bys si sem? Já? Bydlet? Ne. Ne, já taky ne. Ale na dovolenou. No. To To nám bude stačit ta dovolená. jo. Ale vrátím se číč, jo. 10 dní aspoň, viď? Jo, ale bez Alibera, potom se strašně uráží. Bez mě nemůžeš. Určitě, Já jsem manažer. určitě, jo. Já jsem manažer, já musím jezdit, já jsem ochranář si DK, ne? Jo, hej, A možná tady budu tu dobu hej, lepešáci. musí se vyfotit, když vytáhá. Jo, vlastně. Jo. Dneska. Dneska to říkám. Já až budu chtít. Dneska. Jo. Hoši prej. Jo, fakt tady je medvěd. What? Jo, tak jsou tam. Cože, fakt jako pravý medvědi? No jasný. To ne. Jo, to máme děli. Co tady dělají? Co? Oni někdy pouští v noci a někdy běhají. No, dobrý. Takže jdeme na hřbitov za mojí babičkou, ne? Ne, to je tvoje babička. Ne, to je Vlastně babička. prababička, ano. Prababičkou, kterou vychovala máma vet. Takže, babička. no, dá se říct, protože pro ní to byla jako jí máma. Tak jsem úplně poprvé v životě, nebudu to natáčet, ale jenom sám chtěl říct, že sem jdeme, let's go. To je ten klip, co vám jenom ukážu, jak kde jsme bydleli, když jsem byl malinký, kde máma bet a tady bet bydleli. A teď vám pustím ten klip. Tady jsou garáže, tam hráli kluci fotbal vždycky. Tady za rohem jsou garáže. Dan a David fotbal. Auto. A tady to tady nebylo. No a v tom klipu jsme se šli najít do nějaký drahý restauraci, no a nedopadlo to úplně nejlíp. Tak opravdu musím pochválit to vás oba, jako, ale musím pochválit hlavně Dominika, že mu udělal krásnou dovolenou tady v Praze. Jako nemusel jsem se starat o letenky, o hotel, opravdu, co jsem chtěl, to mám a dneska mě pozval opět na večeři, přímo v centru v Praze a já jsem si objednal jídlo. Ale kdyby mě to uvařila máma, tak bych jí to hodil na hlavu. Drahý jídlo a nedá se to žrát. Takže nashledanou. Nebudu jíst, já si jenom ochutnám. Máme tady steak, poprvé jdu ochutnat, ukaž to. Já ten ochutnám, protože já jsem natáčel pro vás fast foody, teď před chvíli já jsem plný jak svině, takže jdeme ochutnat poprvé v životě steak.
Ty vole, let's go. To máš právě rozkrojet, ne? Jdeme ochutnat. Mám si chtěl medium, that's why. Můžu to jít rukama. Co to je, co to říkáš? Jaké má chuť na steak? Hele, ta omáčka, co to je? To už je budí doši. Banger. Já to nestal. Ne, Já to fakt nechtěl, opravdu. já jim ještě špagety. Ne, ne. Je dobrý? Ochutnám. Tak jestli ještě Dominiku, ochutnej ty. Já jsem plný, zbytečně tady držím. Vem si. Máme se objednala pizzu. No ochutnej, jak chutná. No já už jsem jich chutnala. A mě moc, Já to tady je moc dobrá, opravdu. To začnu jíst ještě. Ty vole, to má být taky ten sír. Dobrá. Tak ochutnej. Já jsem plný jak svině. Jenom ochutnej. Já jsem moc plný, jako fakt jsem moc Dobrý, plný. no. Opravdu. Já dávám teda fakt 10 z 10. Jo? No a ještě teda mi šáku? vzít mikrofon, protože Taky jsou štěpí. já žiju v Anglii, opravdu nechci se vytahovat 19. rok a nikdy jsem tam v životě neměl, nelžu, ať umřu do rána, neměl jsem tam steak, až já bych si nikdy nedovedl říct, že ho budu mít teprve teď v Praze, tak ochutnávka, jo? Je to médy. Už se dá vidět, jako pořád fakt nemyslím. Já nevím, že já bych se začeknul, já jsem plný jak svině dneska. A jaká ještě všechno. Já nevím, jestli si to můžu nepřiložit. Jo, třeba jo. Sorry. Jako mám rád maso, není to můj šálek kafe, ale s ním to. Protože to jen poprvé, jako ne, že by mi to chutnalo úplně na 100%, jo. A já dám z 10 7, protože to jen poprvé. Děkuju. A jsme hlavně zdraví. Teda, a jsme hlavně zdraví. Takže jsem zpátky na hotelu, já už půl chrápat, jsem unavený jak svině. Snad se si užijete ten vlog. Takovej, mně se líbil ten vlog, kdo se nežene. Nezavěte like, odpět či jinak. Nemyslete si, že to je ten český content. Ten český content nechám do Anglie, vám to editu krásně. Z MG Fitmana video, potom, prostě chápete mě. To bude až Anglie a já jdu spát. Čau.